startovní pole různě přijde podle toho, jaký výkon podává. Co mám hřbát? Já nevím. Závodníci. Opakuji, že se jedná o poslední rozdíl. Jdeš pro mikrofon. A že na startovních trahách vidí. Jeden! Vydřice! A to je zase na štěcí výrobný výkon. Výročí zbytkoď. No tohle bude důležitý záležitost. Celá šestice vodní dojela až do cíle v celkem vysadřené formaci. Nebyly do... Krásnější z květů. Zářu akorát 2, 1 a povrčíme. Jako kde? Závěr. Že nezařu to závěr, tak nám uteče 3 silové záběry. Ale my to neslyšíme. Nejdůležitější, že to vychápete. Vy jste na tom, že uchápem vše. Není to zkouška, kdyby si to, my jsme to neslyšeli. Ale to je konkurence, no, zatáčí. To je někdo v komet, někdo v komet. A je to pitlý. Já mám to. Když chcete jít ponorem, stačí říct. Ne, dobře. Takže začneš 2-1, jo? 2-1, no. Já to nevím, jestli to uslyšíme. Tak se nakáď. Tak na něho, co na něho? Zkaď nevím, jestli to uslyšíme. Vyhrál jsem závod. Čas. To bude brzda teda. Nebude brzda. 2-1 a budeš to opravit. Ale budeš prát tak, jak hak si jdu. A tak, jak tě můžu. Ale si to zvířat chceš. Ne, právě. Vyhrál jste mě to uvolníme cestu tady, že si nezasloužíte, ale... Musíte přespat! Pojďme! Pojď tady, nebo tady.
Když se tady zamotám do té hadice. Lodi, a stále se rozmlouváme. Thank you.
protože taky bych neuměl na první pohled, kdo byl vlastně první, kdo byl druhý.